si ten podělaný heirloom set. Heirloom set. Teď tam bude legendární věc určitě, já to cítím v kostech. No dobře, možná proto jsem tak malý, protože mám opožděný růst kostí. No, jako dobře, nezlobím se za Epic, ale Gibraltar zrovna. Ani dub, vole. Dub v roce 2019 je nejvíc relatable věc, nic víc relatable není. A stejně nemám legendu. Masitej dub, moc velký. A nepomůže to nijak. Crafting metals, děkuju. Nazdar, bazar výletu. Už jsme kluci, už jsme tu. Nazdar, bráško. No, kluci jsou nahraný. Boj, ne, ale mám kill nožíkem. Schválně, napište mi do komentářů, jestli máte rádi Captain Marvel nebo ne. Já ji třeba totálně nenávidím. A to ne kvůli samotné postavě, ale spíš kvůli té herečce. Ta herečka je prostě taková feministka. Tady je Thanos, Thanos, nazdar. Je půl druhý odpoledne, takže světlo šajní jak blázen, což je super, protože fakt nechci se tady vařit v tom softboxu. Čekujte, jak je mrňavej. Why you bully me? Endmeník prostě. Nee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 
Co tady dělám? Dej mi maso! Kámo! To mě pose... Mě zajímá, jaký je feel, když skočím. Už mě nebaví život. No tak nic. To ty vole. Oh my God! Yeah. To jsem já. Jak mám dojebaný ruce, ne? Teď se skrčím, teď to musí vypadat tak, kdybych sral. To fakt musí vypadat tak, kdybych sral, ale... Tamhle PTK na to kouká. Tady slizák. To je pokoukáníčko, co? Patriku. Je to ve zkrácenosti takovej klučičí hol. Prostě holky mají šaty, šminky, tyhle ty věci, prostě nevím. Já naposled něco, co jsem viděl od youtuberky, byla reakce na Taryho od Veroniky Spůrný. V té omluvě říkal, že nemůže za to, že jsou na internetu děti a že apeluje na rodiče, aby jim pouštěli to, co uznají za vhodný. Tady, kdyby to tak bylo, tak v tuhle chvíli mají tvoje videa minimum shlédnutí a ty těžko zaplatíš vůbec letní gumy na svoji Audinu. Tady pár ještě drojdíků můžete vidět, no, není to moc vidět. Protože sakra, je to roztomilý, kde mám nůž? Já nevím, hej, já se s legem nehraju. Dneska je tady se mnou společně Strovex. Čus! Kámo, třeba po 10 měsících tady máme společný video. Ani houby, rok a 5 měsíců. Což? Počkej, co? Dobře, teď mě přeskočil hlásek, kdyby byl nějaký děcko. A jo, no já jsem dítě vlastně teďka, pup. Já ti teďka nebudu věřit, že? Ne, já jsem soused. Tak taky už taky nebudu věřit, takže jsi něco mezi tím. Existuje něco jako transgender mezi dětskem a sousedem? Kámo, jaký mám aim? Jaký mám aim? On už šel vyhrát hru, ale já ho chytil. Tři vítězství po sobě, kámo. Takhle se uvadí ty seriózní videa, co? Balíčku tam je 36, což je 9, 18, 27, 36. Takže na každý video vychází 9 balíčků. Jestli v tomhle boosterboxu bude nějaká secret rare karta, ostříhám si hlavu do hola, kámo. Fakt, že jo. No, ty jo, asi bych úplně neměl ty kuličky na to si ostříhat hlavu do hola. Ale na druhou stranu je to věc, kterou jsem chtěl vždycky zkusit. A blbost. Okej. Okej, cože? Počkej. Já jsem fakt už byl připravený na to jít spát. Musím šeptat, takže to bude nejtišší reakce na světě. Popravdě ty hry měly svoje velký kouzlo, když se tam nemluvilo a byly to jenom různý pazvuky, různý...
ale na druhou stranu nechci, aby to byl čistě open world, že byste chodili sem, pak tam, pak tam, pak tam. Já nevím, jsem ospalej. Každopádně máme tady první level, který se jmenuje Negotiations. Já vím, na co myslíte. Tady to, že vám to ukazuje nejenom procenta, ale i přesně odehraný čas v té hře. To mě na tom naprosto nejvíc baví. Loď, budova nebo postava z mnou oblíbeného univerzu. Ale to si necháme do jiného segmentu videí, tady to nebudu zakomponovat do novinek. Přece jenom zprávy vám mají předat informaci bez jakýkoliv názorů. Sice jako nejsme v televizi, ale chápeme se. To, co oznámili teďka, že bude vycházet ke konci léta, to je... Já popravdě nemám rád, když se v LEGO hrách mluví, kazí to totálně ten humor, který to může vycucat a víceméně cucá jenom minimum humoru. Dneska jsem šel spát o 5:30 ráno, protože jsem dodělával klauzurní práci. Dneska půjdu spát kámo třeba v 10, což je za 2 hodiny, takže mám co dělat, abych stihl tohle video vydat. Můj level angličtiny v hlavě je level 100 a můj level angličtiny v překládání a doslovným je třeba level 10. Hrozný. Nazdar kam... Začínám mít hlad jak pes. Fakt jo. Dotočím video a jdu si udělat vajíčka. I když je půlnoc, prostě nezájem, jdu si o půlnoci udělat vajíčka. Jar Jar. Nevím proč Jar Jar nemá funkci ani nějakého vometání se, ale jako hej. Je to Jar Jar. Jsem pravej Jedi. Pojďme se podívat ještě ven. Tam jsem se nebyl podívat dobrých x let. Protože jak můžete vidět, tohle je ta správná bílá kartička. Rare karta je to! A hrajeme teda za tohle z toho. Ne. Proč jsem začal z ničeho nic říkat čuspic, nevím. Asi jsem viděl nějaký roťákovo video. A tak ty seš ale jinýš... Budu se ovládat, nebudu nadávat. Křesťanský kanál, máme sílu boží. Čau brácho, díky za pomoc. Mure, furt jsi neodpracoval to 8-minutový video. A máme tady celkem 3 pytlíky, takže asi začneme jedničkou, hele. Logicky, logicky. Teďka přes týden nebylo žádný stavěcí video, je to jednoduchý. Propadal jsem z matiky. Položíte a ono to stojí. A stojí to ku podivu dobře, stačí do toho nějak drknout a ono to prostě nespadne. Mně se líbí, jak se raduje tady ten čávo. Tyve, to je dobrý, kámo, co jsem dělal s palcem, WTF. Pan a naše rare... COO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 O
děje, kamo? Co se děje? 625 euro. Než se budete ptát, proč to Lego bude tak drahý, bude asi takhle velký. Trošku větší. Kámo, co to sakra je za poslední díl? Všechny karty zatím tyhle ty hnusný. Teďka jsme přesně v půlce, jo. Jestli tam bude něco ošklivýho, tak budu fakt na půclej, hele. Ale tak trochu mám za to, že Breakthrough je ta série, který jsme dostali, nebo proč to říkám v množném čísle, sakra, já jsem to dostal. Já ještě rychle skočím pro pití, hned jsem tu. Hello there. Granny tě dostala. Ne, nedostala. Tak, viděli jste někde Granny, nebo můžu v klidu jít? Ještě jednou to, kámo, vyhodím, já jsem chtěl vyskočit. Takovýhle kousek jsem od toho byl. Je to hra pro děti, ale já se z toho poseru. To je prostě nejhorší, že to je hra pro děcka a mě to prostě baví. Soused jak se bude vracet, kámo, protože Secret Neighbor není vončo, jo. Cože, Secret Girl? Jak mám pochcenou tutu, a to je krev asi. Kde najdu Twitch? Hele, když to prostě nejste schopný najít, tak na tom streamu nebudete. Jakoby to je jednoduchý. No! Ty, kámo, proč se lekl takový sračky? Chceš donate a já? Ne. Fontánky, kamo, LGBT fontánky. Čuspic, 4 kluci najednou. Hele, starší první, jo. Nech si to. Záchraň toho týpečka. Ty vole, idiotem. Jakoby teďka vážně, kde mám nůžky? Kámo, já tady nemám nůžky. Já prostě musím jít, kámo, do obýváku pro debilní nůžky. Tak co, jak se máte, lidi? To je takový kouzlo, že já jsem teďka víceméně opatroníš, ale vy stejně koukáte na videjko, haha. Ej, dobrý, mám nůžky. Ale hej, když už jsem v tom obýváku, tak si zahraju něco na piano, ne?
Nůžtičky mám připravené.